Hezký den, milí diváci. Jsme rádi, že pozvání do studia přijal senátor pan Jiří Čunek. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dnes nás pan Čunek bude zajímat především jako starosta města Vsetína. Pane Čunek, jaké je to být po páté starostou? Tak po páté to asi není, ono to je po čtvrté a vlastně ono se to počítá tak, že když ten Standa Pavelec, jak si tak se přehmátl v tom hlasování, tak to se počítá, jako by nebylo. Takže ano, jsem po čtvrté. No tak určitě to není jako po první, protože vím, do jaké vody vstupuji, ale pravdou je, že i město se posunulo dál, i lidé jsou trošku jiní, na úřadě se některé věci změnily, takže něco nového na tom je. A to sestavování top managementu nebylo jednoduché. Jak po těch několika dnech hodnotíte přístup vyjednavačů? Tak já bych řekl, že někteří chtěli všechno a nedostali nic. To znamená, je to v zásadě jak někde v obchodě. Člověk, když vyjednává, tak by měl vědět, že i ta druhá strana musí dosáhnout aspoň částečně svého, tak jak je to v obchodě mezi kupujícím a prodávajícím. Takže myslím si, že udělali chybu, mohlo to být jinak. Mnozí vám vytýkají vaši slabou účast na jednáních zastupitelstva. Krajská radní a vsetínská zastupitelka Taťána Valentová-Nerses. Jan dokonce přímo na ustavujícím jednání vás vyzvala k tomu, abyste k funkci starosty přistoupil zodpovědněji než doposud jako k funkci zastupitele. To je dobře, když je někdo, kdo vám připomene, co je správné. Já to s pokorou přijímám. Takže můžeme čekat, že se polepšíte. No tak vážně, je to tak, že v té době, jak si oni tvořili ten harmonogram, a on bohužel byl udělaný tak, že se mi kryly ty dvě věci, nechci je podezírat z toho, že to dělali záměrně, protože byli rádi, že tam nejsem, ale to ne, to z toho je nechci podezírat, ale teď si myslím, že na ten harmonogram mám velký vliv. To znamená, když už řeknu, že to zastupitelstvo bude, tak věřím, že se ho také budu zúčastnit. Přesto všechno, Praha je od Vsetína hodně daleko. Slibujete tedy, nebo můžeme se spolehnout na to, že budete přítomen tak, jak si to přeje nejen paní Valentová-Nerses, ale i ostatní zastupitele a také občané. Máte to nejtěžší asi z těch poslanců, senátorů. Máte to? Mám to nejdál. Ale já bych řekl, že to jsou dvě dimenze. Vsetín je od Prahy pro Pražáky daleko dál, než pro Vsetíňáky Praha. To je známé. Takže já jsem na to zvyklý a určitě to zvládnu. To není problém. A pan zastupitel Stanislav Pavelec vás označil za hlavního viníka toho, že Vsetín nemá nový zimní stadion. Cítíte se v této oblasti viden? Tak, já jsem to tak nepochopil. Já jsem pochopil to, že on vyjádřil naději, že snad se něco s tím stadionem stane. Pravdou je, že on to zřejmě nestihl za tu dobu, co byl na radnici, ale ani jsem si nevšiml, že by ho rozestavil, ale to nic, to je jen tak. Vážně je potřeba říct, že je pravdou, že Vsetín je jedno z mála měst, který stadion opravený nemá, a bez dalšího, aniž bych to dál chtěl rozvíjet a komentovat, tak když jsem odešel do Prahy a byl jsem ministrem a vicepremiérem, tak ta oprava se velmi přiblížila. No ale pak se objevila jedna dobrá osoba, která mi způsobila takové problémy, že ty plány padly. Takže ať se obrátí pan Pavelec na ní. Je po volbách, takže bez předvolební retoriky, jaké jsou vaše priority, na co se můžou Vsetíňáci těšit? Tak především mám trošku jiný styl řízení, takže věřím, že mnohé věci, které lze udělat rychle, tak se rychle udělají. Ale pravdou je, že my jsme
a to se týká i mě, když jsem v roce 98 nastoupil, tak poslední, co mě zajímalo, byla radnice jako taková. Jsem si říkal, no co, tak sedíme na těchto židlích, nebo jsou staré, nebo lepší. Okna jsou tam z toho roku 74 nebo 8, kdy je tam mě dali. My ale už to tak nemůžeme nechat. Takže to centrum města, to znamená radnice, kde táhne, ale opravdu táhne, tam se nedovírají okna, jsou skřivená. Druhá věc je, že ta statika té budovy je špatná. Mnohé podobné věci jsou v kulturáku, tak my se budeme muset rozhodnout, za jaké peníze a jak opravíme to centrum města v tom smyslu, aby nám neutíkaly ty městské peníze. Protože to, co se tam protopí, kdybychom jaksi na kubíky dali na ty domky, ve kterých lidé bydlí, tak to by teda bylo strašně moc domů. Zkrátka vyhazujeme, topíme Pánu Bohu do oken a tyto věci musíme měnit, musíme je plánovat. No ale pak jsou to samozřejmě přirozeně ty věci, které se musí dokončovat, jako je čistá řeka Bečva a tak dále. Důležité jenom je pro mě, abychom ty věci dělali s rozvahou a neobtěžovali v daném území ty lidi dvakrát. Radši tu akci udělejme trošku později, ale všechno ať uděláme naraz, tak jak to děláme doma. A chystáte nějaké razantní personální změny na radnici, na nějakých vedoucích postech odborů či na nějakých manažerských postech v organizacích městských? Tak určitě ano. Ale to říkám jenom proto, ať jsou si všichni nejistí a dobře pracují. Ale že bych už teď přicházel na radnici s tím, že bych věděl, ten tam nebude, tak to není. Takže obecně tak, abys... Obecně je to tak, že kdo na svou práci nestačí, nebo kdo ji bude dělat špatně, tak ten bude muset dělat práci jinou. Ale v tuto chvíli na radnici nejdu s tím, že bych měl seznam lidí, kteří půjdou pryč. Tak. Ale všichni si musí dávat pozor teda. Všichni si musí dávat pozor, stejně jak si musí dávat všichni mimo tu radnici. Tam totiž lidé, když pracují v tom soukromém sektoru, tak ví, že když budou špatně pracovat, tak ten šéf, který je i vlastníkem, tak je pak vyhodí, protože mu škodí. A mnohdy na těch státních úřadech a na radnicích se tak nepostupuje. Je to takový zabezpečovací úřad. Ať už dělá dobře nebo špatně, zkrátka je tam. A tohle já trpět nebudu. Takže nějakou zodpovědnost i za tu funkci. Ano, udělal jsem chybu, špatně jsem rozhodl. Obecně tak... je to zodpovědnost za práci. Uděláš chybu, je-li vážná, příliš vážná, musíš jít pryč. Dá-li se napravit, tak ji musíš napravit. Máte už nějakou představu, kdo jaký rezort povede? Z těch mých dvou zástupců, tak... Můžeme i obecně, nebo jestli máte nějakou obecnou představu. No, já obecnou představu mám, ale protože my jsme dnes poprvé na té radnici, protože když v pondělí jsem byl zvolen, tak jsem zjistil, že ještě... ti, kteří tam byli, tak nemají zbaleno a ještě musí některé věci chtějí dokončit, tak já nejsem ten, kdo by tady ty věci řešil násilně. Tak jsme se dohodli, že poprvé na radnici přijdeme ve čtvrtek ráno, což je dneska. A dneska o těch věcech s těmi svými zástupci budu diskutovat a první to ale prodiskutuju s nimi, takže nebudu to sdělovat. Teď vás poprosím rychle, bez přípravy, kdybyste měl kouzelný proutek. Tři věci, které byste napravil. Kde ale? No, u nás ve městě. U nás ve městě. No, myslím, že jsem to trošku řekl. Město musí dělat trošku rychleji ve vyřizování všech těch záležitostí občanů. Zkrátka tam, kde se nemá na nic čekat, tam ať se nečeká. Pak jsou to ty investice, o kterých jsem mluvil a... To si myslím, že už stačí. Děkuji. A poslední otázka, jak hodnotíte prvních pár dnů teď aktuálně z postu starosty?
Tak jak jsem řekl, tak já to můžu hodnotit prvních pár hodin. Tak je to situace, která pro mě není úplně nová, ale já věřím, že určitě se necítím nějak špatně. A teď o to, aby i ti ostatní mi kolegové se necítili špatně, měli radost z toho, že mají práci a můžou hodně pracovat. A občané, aby se cítili dobře, že zvolili dobře. A to je před námi. Já se teda omlouvám, já si ještě jednu neodpustím otázku. Už máte vybranou sekretářku? Je, mi ne. Já si myslím, tak, že naše čtenáři a diváci určitě čekají. Když jsem přišel na radnici, tak jsem tuto otázku dostal od pana tajemníka. Nejsme první. Tak jsem mu říkal, že už jsem si dávno vybral, ale on tomu nechtěl věřit. Tedy já jsem označil jednu osobu, která mě v životě, jak samozřejmě se později zjistilo, ze zlého a naprosto nepravdivě způsobila problémy, ale to byla už dneska jenom legrace. To znamená, teď se ta situace nějakým způsobem řeší, ale bude to, určitě se to dozvíte během pár dní, jak to bude. Takže budeme čtenáře informovat o nové sekretářce. Tak, my děkujeme, přejeme spoustu nejen hodin, ale dnů a roků. Ať se vám daří na postu nejen starosty, ale i senátora a budeme se těšit někdy příště. Já taky děkuji a především věřím, že nejenom Vsetín, ale i Valašsko z toho spojení těch mých funkcí doufám, že bude mít víc, než doposud měl. Děkujeme. Prosím. Hezký den. Naschledanou. Nemůžete být všade. Když ale čtete Jalovec, víte o všeckém. Jalovec vychází každé úterý. Ještě klíče? Je nějaký začarovaný ten klíček, ten už vám dneska jednou vypadl.